Takže dobrý den. Dobrý den. Tak dneska asi téma je jasný, ne? No tak. Dneska nejedeme na kafe, dneska jedeme na výlet po hranicích okresu. Něco podobného jako minulý týden. Jo, a jedeme do Chlumu. Do Chlumce. Do Chlumce. Do Chlumce. No, prostě někam jedeme. A jedeme na podruhý. No. Ano. A to téma je jasný proto, protože ministerstvo školství vydalo metodické doporučení k distanční výuce. A týká se vlastně toho, jak si udržet duševní zdraví, viď? Nebo jak si udržet duševní zdraví a jak správně jak organizovat. Jak to přežít, no. Jo, lidově řečeno, jak ano. Jak to přežít. Ale jak organizovat tu výuku, aby to měli i vlastně v pořádku ty děti a tak dál, takže. No, já když jsem to četla, tak jako jsem z toho byla taková rozpačitá, protože na dorovně, blbě jdeš blbě. Aha, jako, Chlum, Chlumec, všechno splývá, ano. Takže jsme se málem řítili na ten Chlum místo do Chlumce a tam bychom byli za pět minut, jo, takže to je jako. Je to bylo divný, že chceš točit takhle, ano, trudno. Ty zase neposloucháš. Dobře. No, tak zpátky. Četla jsem si to metodické doporučení a nepřipadá mě úplně blbý, nebo úplně špatný. Je dobrý. Jako jsou tam věci, které si myslím, že jako mohou učitelům pomoct a je to nějaký podklad, rozumný podklad. Snad to nevyzní zle, já bych řekl, že tam není ani čárka nová. Tam není novýho absolutně nic. To jsme teď vzal z pusy. Jo, promiň. Jo? No nicméně je to nějakým způsobem sesypaný dokupy. Jo, a je to dobrý pro takový ty učitele a školy, který pořád chtějí nějakou jakoby autoritu nebo něco. Jo, jasně, jo. Chtějí to mít černý na bílým. Jako, tak nám teda řekněte, jak to máme dělat. Takže, jak teda se má takže v tomhle učit. Je to i duchu psaní tak jako prakticky, jako taková kuchařka, není to vůbec jo, jako jo, je to konkrétní, není to jako blablabla okolo, ale je to jako konkrétní. Takže já to mám ve stejném šuplíku, jako jsou třeba rady učitele naživo. Prostě novýho tam není vůbec nic, ale je strašně dobře, že to někdo takhle udělal a že to někdo udělal v takovýhle hezký, přehledný formě. No mě mrzí, že jako třeba vysoké školy, zejména pedagogické, se toho, abych byla konkrétní, tak my takhle prostě neučíme, že jo. Tak to na to jdeš hodně zvostře, já si myslím, že s tomuhle tématu vyhnem. No, protože máme půlku semestru za sebou a včera jsem zrovna o tom mluvila s kolegyní, že jako to stojí, jako každýho učitele, to stojí daleko víc úsilí příprava na tu online výuku, protože se toho stihne daleko víc, ale s daleko menším jako efektem. Já myslím, že teďka by bylo možná dobrý říct, že se fakt jako nepřeřekla. Že fakt se toho jakoby stihne víc, protože musím, já si fakt jako chystám věci, aktivity, snažím se, aby to bylo interaktivní, ale. Ale ty děti se naučí, nebo ty studenti se naučí mít. No jasně, to. No protože co se mně stalo ve středu, prostě měla jsem online seminář, já nevím, bylo tam kolem 20 studentek, no a v podstatě na konci jsem říkala, že mi dali pěkný kapky, protože se mnou komunikovali pouze dvě a sami ty dvě říkali, že to teda je smutný, že já jsem sice vyvolávala, ale to vždycky byla taková ta pauza a pak jako něco někdo řekl a pouze dvě studentky mi reagovaly jakoby okamžitě. Jo, a já jsem z toho byla po těch dvou hodinách taková jako smutná, jo. Jo, já bych ještě chtěl říct, že chvilku ještě budem takhle jako lízat rány a pak řekneme něco ale hezkýho taky, ne? Jo. Tak já bych ještě na tohle třeba navázal zkušenost se vzděláváním učitelů. Teďka, co mám třeba já z pátku, pravda, byl to webinář, který byl v pátek v jednu hodinu. No, to není moc dobrý čas. Takže to není moc objektivní, co teďka řeknu, ale na druhou stranu ta zkušenost je už jako dlouhodobá a je to s mnoho webinářema z poslední doby, kdy já vlastně mluvím do prázdna. Jo? No. A i když třeba se snažím ty dospělí lidi nějak jako vyprovokovat, tak třeba oni napíšou do chatu, ne, všechno v pořádku, nemáme dotazy, pokračujte. No, tak to já mám stejnou zkušenost, že
jako... A pak je strašně zajímavý to, můj pocit vnitřní z toho je, klidně to teďka tady řeknu, ono, oni to nepoznají, jo, ale po takových třeba 15 minutách mám tohoto režimu, mám pocit, mám z toho chutí prostě jim říct, hele víte co, jako já na to kašlu, běžte někam, jo. Ale to v sobě vždycky jako překonám, oni to nepoznají. Měl jsem to pokaždý a vždycky ta evaluace je dobrá, takže to jako nepoznají tohle. Překousnu to a jedu dál. A proč to říkám? Pak to končí zpravidla tak, že jakoby to hodnocení je dobrý. Mě třeba na konci taky řeknou nashledanou. Jo. Všechny, jo. Co tam jsou. Jo? Ale jako ten pocit, že prostě... No a... Ale na druhou stranu, víš co, já jako vím, že oni mají, já nevím, přes 20 hodin přímý výuky každý týden. Tak, no mě by to taky nebavilo. No právě, jo. A to je to, proč to říkám. To je prostě, to je úplně mimo mísu, jako aby se překlopil ten prezenční rozvrh do online rozvrhu 1:1 a oni tam teda visí, dejme tomu 20 hodin týdně. Jo, to tak, prostě... to je přesně ono, tohle to byly přesně ty učitelé, jo, prostě oni jsou strašně vyčerpaní, unavení. To není, že by byli nějak zlí, nebo hloupí, nebo prostě mě ignorovali. To... Kdyby to tak bylo, tak tam nejdou na ten webinář, ty webináře jsou zadarmo. Ale oni prostě poslouchají a už chtějí mít pokoj. Tak. A takže pro ně je pozitivní, že něco slyšejí, třeba něco si z toho odnesou, ale chtějí mít klid a nechtějí, aby je někdo... jako s někým komunikovat, jo. Taky je to o tom, že ty webináře pro ně, jako pro ty koncový uživatele, jsou zadarmo. No. A... Výuka jaký zadarmo. Ne, ale oni tam prostě jako přesto jdou a myslím si, že z takový i ty, víš, jako že kdyby měli jenom třeba hodinový video výukový, že si na tu hodinu nikdy nenajdou. Ne, tohle je trošku donutí. Ale ono, sice je to zadarmo, ale prostě vědí, že tam někdo jiný třeba jde, že někdo jiný tam bude přednášet. Mm. Tak oni tam prostě se donutějí tu hodinu se mnou jako strávit, střebají to a pak je to jako dobrý, ale během té hodiny se prostě... No ale ty máš hodinu a já mám každý týden takhle daleko víc hodin. No, samozřejmě. A, a jako já třeba vím, já ty studentky zase na druhou stranu i obdivuju, protože vím, že se mi hlásej na online doučování, ale teda musím říct, že to jsou v podstatě ty, co se mnou komunikujou, tak jsou ještě aktivní dál, jo. No, ale jako... No a to je ono, že prostě ta... Já si prostě nemyslím, že by se to mělo překlopit 1:1. A teď se vracím k tomu doporučení ministerstva. Jo, to je právě přesně ono, že tohle vede k tomu, že jsou unavený obě dvě strany, nikam to nevede a v podstatě ty už sedáš k tomu Skypeu nebo to a začínáš je nenávidět a ještě aniž by si viděla, protože prostě už víš, že to bude něco nepříjemného. A je to hlavně daný tou metodikou výuky, jakože prostě... A je to jiný, já mám teďka reflexe praxí a tam nás je do 10 a mají odkryté kamery a je to úplně jiný. Já z toho mám daleko jako pozitivnější pocit. Jo, než když jich tam teda visí 20 a musíme dodržet ten rozvrh. No, tak na to navazuje spoustu jiných věcí, jo. A já mám pocit, že jsme strašně takový, ale hrozně depresivní. Pesimistický, tak něco optimistického. Takže pár věcí, jak z toho teda ven? No, jak z toho ven, jo? No, tak jako... Tak... Nebudu říkat, že... že Teams má... Ne, já si myslím, že jedna věc, jak z toho ven je, udělat třeba takovýhle video, jako děláme teďka zrovna my dva. Protože už jenom to, že si ten člověk uvědomí, že v tom jako není sám, že ta chyba není... To máš pravdu, proto já jsem, že včera vlastně skoro hodinu jsme se bavili s kolegyní z Janet, že jako má ten pocit obdobný, takže už si říkám, tak fajn, nejsem úplně pitomá, nedělám to úplně blbě, když jako to někdo jiný vnímá stejně. To je to samé, jako já ten webinář mám třeba třikrát stejný úplně. V úterý je úplně bomba. Jasně, jo. A v pátek. A v pátek je to prostě, no, že máš to... Takže to je jasný vzhledem k tomu týdnu. No. Jo. Takže to je jakoby řekl první věc, jo. A tady bych trošičku, je to asi jedno, já to klidně řeknu nahlas, jako zaril klidně do těch škol, který tvrdě, jak to všechno zvládají. A v poslední dobou čím dál víc slyším zase tu větu hloupou. Teď jsem dokonce někde četl ve článku novinovým, že... Jo, že techniku učitelé zvládli. Ne, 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 ne. Ta paní učitelka to napsala jinak, že
prakticky přes noc se z nás stali odborníci na Teams. No jasně, no. Tak jako, hele, klobouk dolů. To jo, protože pořád objevujeme, zrovna jsme se včera s tou Žanet domlouvali, že tam je anketa, že zkusíme, je polovina semestru a zkusíme dát anketu jako zpětnou vazbu pro nás, jako jak to vnímají, jo, takže a hledali jsme ji, takže já nemůžu říct, že člověk a vůbec, když používám nějakou aplikaci a nebudu ji používat třeba měsíc, tak jako se mi mění pod rukama. No, Korty Teamsy, které jsou vlastně ta jo. aplikace je i tak navržená, že ona vlastně je trošičku má jinou architekturu, takže ona se ti vlastně aktualizuje sama pod rukama. No. Nemusí ti to schvalovat správce, takže prostě zítra přijdeš, zapneš to a musí jo, a tak jako funkce. Nemůžu říct, že by prostě se všichni stali odborníky, nevím, učím to, ale jako pořád objevuju něco nového a jo. No, tohle bylo zrovna z článku, který byl úplně perfektní, ale tuhle tou jednou větou to tato úplně věta, no. jako zabijou a pak se divějí, když ta veřejnost říká, no a tak co na tom je, tak když vy sedíte doma u počítače, že jo. Je to těžký. No, ať si jde každý zkusit. Já jsem chtěl jenom tím říct, že si to mnohdy jakoby děláme někdy sami. A jak z toho teda ven? Tak první věc je točit takovýhle božský videa. Jo, jo. To je úplně... To je bomba. To je možná dokonce to nejlepší, že jo. A proto, jako jestli... myslíš, že si tady postěžujem a no, tak jako... Ne, je to... Chtěl jsem říct, ať nám dají lidi odběr, ale je to... opravdu někdy hrozně fajn vidět nebo si přečíst, že někdo třeba na druhém konci republiky že má stejný problémy. Má stejný problémy. A tím chci právě už se dostat k těm pozitivním věcem. No. A dáme i pár takových tipů a triků, jak teda si to duševní zdraví udržet. Tak jako první, co třeba mě strašně pomohlo, že v úterý jsem byl na konferenci, to byla jako online konference od Google. DigiDay 2021 se to jmenovalo. No, a to organizuje teda, nebo jako velký takový tahoun je ten Pavel Hodál. A to už samo o sobě jako je člověk, který nutně musí na sebe jako napalovat sami pozitivně laděný lidi. A představ si, tam se sešlo na ty online události, která začínala v 5 a končila v 9, po 9, až po 9 večer, tak tam bylo přihlášených okolo 1000 lidí, učitelů, no, to samý vlastně lidí, učitelů, a jako velká část tam vydržela a to číslo jako těch účastníků se pohybovalo okolo 500, takže 500 lidí tam tak nějak bylo jako přihlášených, aktivně, velice aktivně a pěkně komunikovali. A ta atmosféra byla úplně úžasná. A já neznám moc lidí pozitivnějších, než je ten Pavel Hodal třeba ve školství. No jo. Tak dneska mě taky vlastně donutil, že jsem vařila na dálku a že jsem se připojila na tu online konferenci. No, ale on je takový většině pozitivně naladěný a zrovna taky třeba takovýhle je pan Valášek. Jo. Toho jsem taky nikdy v životě neviděl jsem račit nebo tak. A proč to říkám? Protože najednou ty lidi z celé republiky, díky téhle době to teda bylo online, takže byli připojení na nějakou konferenci, kde viděli, že je tam třeba 400 jiných lidí, kteří mají stejný problémy. Tam si nikdo na nic nehrál. Nikdo nebyl nějak jako nabroušený nebo tak, jo. Tak to klobouk dolů, no. To jako... Takhle jedna paní tam brudila, ale prostě tu velice elegantně jí jako... Velice elegantně ji tam jako usměrnili, to bylo opravdu dobrá práce, jo, ale to je jakoby, že jo, když to máš z pozice Gaussovy křivky, tak... No tak to je tak je normální, no, to by bylo i divný. To by bylo divný, kdyby tam... To by bylo divný, kdyby tam ale jako nebyl. Opravdu, jako bylo to úžasný a já říkám, že těch skvělých učitelů, který se fakt strašně moc snažej, tak jako... pořád neuvěřitelně velký množství, jo, to až máš mě pravdu, teda překvapuje, kolik jich je. No. To máš pravdu a ne, prostě dopoledne uče, odpoledne visej na nějakým webináři nebo na nějaký konferenci. No a to si představ, že tam byli lidi, kteří tam byli připojení ze škol třeba, jo. Aby měli na to jako klid,
Jo, že šli večer do školy do práce, aby no, je doma nikdo a, neotravoval. A vi? Pak tam měli fotky, jako jak jdou z té školy. Koli, no, tak to je víš, hezký, to byl takový, jo, jako, tak bych řekl, až spiklenecký zážitek, takový, jako, takový úžasný, takový příjemný posazení. Pro mě to byla ohromná čest, že jsem mohl před takovýma lidma jako vystoupit. A ty jsi byl druhej hned. A co chci zase říct? Byl jsem tam prostě z věcí, o který by tady ta paní učitelka, která už je odbornice přes noc, na ty týmy, tak to určitě ví, ale já jsem tam ukazoval naprosto triviální věci. Ty jsi tam měl to hodnocení, já jsem tam měl rubriky, hodnocení a takové banku komentářů. A ty lidi jako úplně normálně řekli, ne, že to třeba je úplně nový, ale třeba jako se tam naučit co maličko novýho, jak něco vylepšit, víš? No to já dneska dopoledne taky. Jako, že prostě i kdyby člověk tam u toho seděl, já jsem tam seděla u toho něco přes hodinu a fakt je tam nápad, na který člověk třeba nepřijde a stojí to za to, jo, protože i ta hodina je méně, než kdyby člověk nad tím seděl, mořil se, jo, a vymýšlel, tak prostě to stojí za to. A možná já bych měl ještě říct jednu věc, protože to bylo tak strašně pozitivní setkání a tak užitečný, že my vám dáme na to odkaz. Odkaz. Protože třeba přede mnou tam vystupoval Broňa. No, hele, každá mega hvězd, každá superstar musí má předskokana. No a ty jsi byl hned druhý, já už jsem to říkala, takže ty jsi měl Broňu jako předskokana, jo. Tak, no. No jo, no. No jo, no tak, jako, víš co, že se mnou vůbec sedíš v autě, bacha, nějak se to No, ale a ten Broňa tam právě nádherně mluvil o tom, jak on točí ty videa. Ukázal tam i různý svý jakoby technický, víš, vybavení, jo. Ale zase říkal třeba i otevřeně, jako že není nutný mít nějaký vybavení za desítky tisíc, jo. Jako velice, tak jako bych řekl, až jako altruisticky se tam prostě dělil o ty své zkušenosti. A bylo to takový hrozně jakoby milý, jo. A jedna věc, kterou on říkal, kterou já jsem pak i zopakoval. Já ti skočím do řeči, kdyby někdo nevěděl, tak Broňa je nadšený učitel angličtiny. Ano, nadšený učitel angličtiny z Brna. Jo. Tak, ano, nadšený učitel angličtiny z Brna. Jo, má online kurzy, má, fakt je má moc pěkný. Jo. A jinak on je, myslím, nějak středoškolský učitel angličtiny nebo tak, ale to, nevím, no, no, jako, ale to stačí řád, podle mě dát když Broňa do Google, tak, a jako. Jo. A já jsem to, víš co, já jsem to neřekl na schvál, kdo to je, víš, ale ty jsi mě zkazila tu pointu, ale to nevadí, ježiš, no. Tak promiň, no, zase jsem ti do toho skučila, no, to nevadí, no, tak. A to nevadí. Ty vymyslíš jinou, no, obratem, no. Vysypeš z rukávu, no, už sypeš, jo. No, tak, takže v tomhle duchu to celý bylo a taky ten Broňa, fakt, ne, to byly úplně triviální věci, které on říkal, jo, ale lidi z toho byli nadšený, takže jako, a já jsem tam taky neříkal nic jako světoborného, jo. Ale takže ono stačí malinko a třeba to člověka trkne. No, jo, nebo jako stačí vidět někoho, kdo má ten přístup, stačí vidět někoho, kdo je třeba nadšený a neubilo ho to a tak dál, jo. A já jsem jinak zjistil, já jsem tam nebyl, když tam ten Broňa byl, já jsem to pak viděl ze záznamu až, jo. A tak jsem pak si to pouštěl ze záznamu a zjistil jsem, že Broňa používá stejný výraz jako já, že říká pořád voprus. Aha. Jo, co je voprus, co není voprus. No, tak vidíš. Takže jsem si říkal, tvůj no tak předskokan používá tak obdobné výrazy, no, tak. No, já jsem o tom Broňovi totiž jako učil, když jsem ještě učil na didaktice, tak jsem o něm říkal studentům, říkal jsem, z tohohle sledujte, ten jednou bude slavný, jo. A oni se mu smáli. Tak to jako ne, no, ten je fakt jako, no. Tak jo, a on jako tam říká, jak se dostal k té angličtině, že právě protože mu nešla a to mě jako připadá, nebo připomíná mi to, že vlastně jako ten dobrý učitel nemusí být geniální na to, co učí. A kolikrát, jako když mu to třeba úplně nešlo, tak se dokáže daleko víc vcítit do těch lidí, kteří třeba. No tak ty do toho šlapeš hodně z ostra, takže nechápu moje matematiku úplně, no. Ne, moje oblíbené heslo bylo vždycky, i když jsem teda učil ještě budoucí učitele, tak jsem jim vždycky říkal, že já jsem hrdý na to, kdo neumí učit. Protože ten, kdo neumí, ale umí učit, tak většinou to bývá úplně ten nejlepší učitel. Protože když si projdeš vším tím, jako těma slepejma uličkama a tím, a víš, co ti dělalo největší problém. A nedělá ti problém jako se snížit dolů, protože ty jsi tu cestu prošel. A hlavně si pro sebe vymyslíš různý pomůcky. Ano, a to je to kdo. A to podle mě jako bývají jako nejlepší učitelé i lidi, kteří
třeba já, když jsem učil, tak hodně tam šli lidi z průmyslovek učit, jo. A proč bychom měli my studovat učitelství? Já jsem jim vždycky říkal na těch dnech otevřených dveří, ale nejlepší učitelé jsou ty, kteří sem nechtěli jít vůbec, jo. Takže tak, no. Takže to není tak špatný. To mě připomíná, že když jsem ještě učila na dílnách didaktiku, tak když jsem se v páťáku ptala, jako kdo půjde učit, tak často jsem tam měla odpověď, no když nebude zbytí, a to teda mě úplně jako podrazilo, no nicméně za pár let zrovna tyhle, ty, co říkali, když nebude zbytí, tak byli nadšenými dílnaři, většinou tělocvikáři, jako druhou aprobaci, ale jako... Jo, je to pravda. Tohle jsou takový, s proměnutím, keci, který patří k věku. Já když jsem učil taky to byly holky asi ve třetíku, ve čtvrtíku, tak si udělali takovou tabulku jako sloupečky a její tatínek dělal v Boleslavi, nebo ne, ve Škodovce v Pasinách, víš. No. A říkal, no my jsme si dělali doma takový jako takovou tabulku vlastně sloupečky, jako proč bych teda jako měla jít učit, anebo proč bych měla jít do fabriky, jo. A takový ty řeči klasický, jo, nebudu to tady... Dva měsíce prázdně, podobně, no. A vyšlo jí jako, že nejlíp bude do té fabriky. A tak já jsem si tak jako říkal, jo, tak běžte do té fabriky, že to je lepší, to je jasný, jo. Dneska učí na zdravce, že jo. Takže, a jako učí parádně naprosto, jo. Takže, jako, to tak je, no. Vždycky říká, odříkaného největší krajíc, že jo. No, tak to přesně. No, tak my se blížíme teda do toho Chlumce. A to připadá, že dneska jako je smutný díl vzpomínkový, tak... My to máme v rodině, tohle. Jako co teď myslíš? Protože táta, který ho několik vlastně let honili policajti, tak pak se nakonec... Pak byl policajt. Pak se nakonec stal vedoucím, no. No. Odříkaný, to má největší krajíc. No dobře, tak zkusíme nějak pozitivně. Jo, ale mi teda teď nic nenapadá, kromě toho, že opravdu... No, že budeme rádi, když nám napíšete komentáře, když to budete sdílet. Nebo když s náma třeba nebudete souhlasit a napíšete to, to je taky super. Taky, jo. Prostě když budete nějak reagovat, jo, tím prostě jsme začínali. A můžete si klidně nechat vyplý kamery, jo. Jo, to nevadí, to už jsme zvyklí, jo. Ale budeme rádi za zpětnou vazbu, to je jasný, to jsme vždycky moc rádi. A moc vám za to děkujeme, že jste s náma. Tak jo, děkujeme a mějte se hezky. Mějte se hezky.